Milí přátelé, milí spolufarníci, vítáme vás opět my, Káťa a Pavel Hříhovi, u modlitby večerní chval Nešpor. Dnes se budeme modlit Nešpory z pondělí ve svatém týdnu. Bože, pospěš mi na pomoc. Slyš naše volání. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Hle, s králem průvod korouhví, kříž vpředu tajemně se skví, vždyť na něm v mukách s tělem pněl našeho těla stvořitel. Kaleným kopím hluboce, zasažen ranou do srdce, svou krev i s vodou vycedil, aby z nás všechny viny smyl. Zářivý strome vznešený, purpurem krále oděný, jen tvůj kmen směl se zhodným stát, svatých se údů dotýkat. Hle, cena světa výkupná, tíží ti sladce ramena. Když svaté tělo zvážil jsi, zbavuješ peklo kořisti. Čest oltáři ti oběti, jsou kruté muky k slávě ti, když smrtí skosen život byl, nám smrtí žití vydobil. Buď kříže zdráv všech naděje, když pašijový čas teď je, rozhojni milost vyhřících a hříšným odpusť každý hřích. Trojice, zdroji milosti, ať každý tvor tě s chválou ctí, spasené křížem tajemným, oblažuj věčně světlem svým. Amen. Neměl podobu ani krásu, neměl vzhled, abychom po něm zatoužili. Srdce mi překypuje radostnými slovy, přednáším králi svou báseň. Rydlem zručného písaře je můj jazyk. Krásou vynikáš nad lidské syny, půvab se rozlévá po tvých hrtech. Proto ti Bůh požehnal na věky. Svůj bok si hrdino přepásej mečem, svou nádherou a vznešeností. Vyprav se do úspěšného boje za pravdu a právo, ať tě proslaví tvá pravice. Šípy máš ostré, národy se ti podrobují. Odvaha králových nepřátel klesá. Tvůj trůn, Bože, trvá na věčné časy. Žezlo tvé vlády je žezlo nestrané. Miluješ spravedlnost, nenávidíš nepravost, proto tě Bůh, tvůj Bůh, pomazal. Olejem radosti před tvými dluhy. Mirhou, alojem, kasí voní všechna tvá roucha. Blaží tě zvuk strunných nástrojů v paláci ze slonové kosti. Vstříc ti vycházejí dcery králů. Po své pravici máš královnu ozdobenou ofirským zlatem. Sláva Otci i Synu, i Duchu Svatému. Jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Neměl podobu ani krásu, neměl vzhled, abychom po něm zatoužili. Svému služebníku dám zástupy jako dědictví, protože sám sebe vydal na smrt. Slyš, dcero, pohleď a naslouchej. Zapomeň na svůj národ, na svůj otcovský dům. Sám král touží po tvé kráse. Vždyť je tvým pánem, před ním se skloň. Tyrský lid přichází z dary. Velmoži národa se ucházejí o tvou přízeň. V plné kráse vstupuje královská dcera. Její šat je protkán zlatem. V barevném rouchu je vedou ke králi, za ní ti přivádějí pany její družky. Provázeny radostným jásotem, vstupují v královský palác. Místa tvých otců zaujmou tvoji synové, ustanovíš je za knížata po celé zemi. Chci tvé jméno připomínat všem budoucím pokolením, proto tě národy oslaví na věčné věky. Sláva Otci i Synu, i Duchu Svatému. Jako byla na počátku, i nyní, i vždycky. A na věky věků. Amen.
svému služebníku dám zástupy jako dědictví, protože sám sebe vydal na smrt. Bůh nás obdařil milostí ve svém milovaném synu. V něm máme vykoupení skrze jeho krev. Buď pochválen Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista. On nás zahrnul z nebe rozmanitými duchovními dary, protože jsme spojeni s Kristem. Vždyť v něm si nás vyvolil ještě před stvořením světa, abychom byli před ním svatí a neposkvrnění v lásce. Ze svého svobodného rozhodnutí nás předurčil, abychom byli přijati za jeho děti skrze Ježíše Krista. To proto, aby se vzdávala chvála jeho vznešené dobrotivosti. Neboť skrze ní nás obdařil milostí ve svém milovaném synu. V něm máme vykoupení skrze jeho krev, odpuštění hříchů pro jeho nesmírnou milost, kterou nám tak bohatě projevil s veškerou moudrostí a prozíravostí. Seznámil nás totiž s tajemstvím své vůle, jak se mu to líbilo a jak si to napřed sám u sebe ustanovil. Až se naplní čas pro dílo spásy, že sjednotí v Kristu vše, co je na nebi i na zemi. Sláva Otci i Synu, i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Bůh nás obdařil milostí ve svém milovaném synu. V něm máme vykoupení skrze jeho krev. Bůh dokazuje svou lásku k nám tím, že Kristus umřel za nás, když jsme ještě byli hříšníky. Tím spíše tedy budeme zachráněni skrze něho od Božího hněvu teď, když jsme ospravedlněni jeho krví. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, svou smrtí na kříži jsi vykoupil svět. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, svou milostí jsi na kříži vykoupil svět. Tvůj kříž je znamením spásy. Svou smrtí na kříži jsi vykoupil svět. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, svou smrtí na kříži si vykoupil svět. Jako Mojžíš vyvýšil na poušti hada, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Velebí má duše Hospodina. A můj duch jásá v Bohu mém spasiteli, neboť shlédl na svou nepatrnou služebnici. Od této chvíle mě budou blahoslavit všechna pokolení, že mi učinil veliké věci ten, který je mocný. Jeho jméno je svaté. A jeho milosrdenství trvá od pokolení do pokolení k těm, kdo se ho bojí. Mocně zasáhl svým ramenem. Rozptýlil ty, kdo v srdci smýšlejí pyšně. Mocné sesadil z trůnu a ponížené povýšil. Hladové nasytil dobrými věcmi a bohaté propustil s prázdnou. Ujal se svého služebníka Izraele. Pamatoval na své milosrdenství. Jak slíbil našim předkům, Abrahamovi a jeho potomkům na věky. Sláva Otci i Synu, i Duchu Svatému. Jako bylo na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Jako Mojžíš vyvýšil na poušti hada, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Klaňme se spasiteli lidského pokolení, neboť on svou smrtí naši smrt přemohl a vzkříšením obnovil život. Pokorně ho prosme. Posvěť lid, který si vykoupil svou krví. Náš vykupiteli, dej, ať se pokáním pevněji přimkneme k tobě v tvém utrpení, abychom s tebou dosáhli slávy vzkříšení. Posvěť lid, který si vykoupil svou krví.
Tvá matka je útočištěm hříšníků a potěšením zarmoucených. Vyslyš její prosby a posilni nás svou útěchou, abychom i my mohli těšit zarmoucené. Posvěť lid, který si vykoupil svou krví. Dej věřícím, ať své soužení chápou jako účast na tvém utrpení, aby se na nich projevila tvá spása. Posvěť lid, který si vykoupil svou krví. Ty sponížil sám sebe, stal ses poslušným až k smrti, a to k smrti na kříži. Dej svým služebníkům poslušnost a trpělivost. Posvěť lid, který si vykoupil svou krví. Dej zemřelým, ať se při vzkříšení jejich tělo podobá tvému tělu oslavenému, a také nás přijmi jednou do své slávy. Posvěť lid, který si vykoupil svou krví. Pane, prosím, vyslyš také všechny nevyřčené prosby, které máme ve svém srdci. Posvěť lid, který si vykoupil svou krví. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Všemohoucí Bože, jsme slabí a hyneme pod tíhou hříchů. Ujmi se nás a dej, ať se na nás ukáže životodárná síla umučení tvého syna. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Dej nám, Bože, své požehnání, chraň nás všeho zlého a doveď nás do věčného života. Amen.